Tady se vždycky říkal, že to publikum je hodně takový, že dost nadávají jako, jo, na ty hráče. Bylo náročné? Jsou náročný, ale já jsem říkal, zažil jsem tady spoustu a pod panem, hlavně pod trenérem Brickenem to bylo vždycky tak, že vytvořili jsme si tlak, do 20. minuty jsme museli dát gól, jsme vedli 1-0 nebo 2-0 někdy. A když to nebylo, tak na nás začali lidi vyzdat. To už si pamatuju, té hra, že to bylo dost takový celý třeba stadion, takže bylo to dost peprný, ale na druhou stranu atmosféra tady vždycky skvělá, takže pro mě to bylo super, i když vyzdali, mi to nevadilo vůbec. Když jsem byl dorostu ještě, to jsem měl 17 let, tak jsme občas hráli zápas před ligou, nebo před druhou ligou. No a jako dorostenec, tak tady bylo 5000 lidí. Já teďka třeba, že říkám těm klukům, už ty, já jako dorostenec jsem hrál před 5000 lidma, jako tady. To bylo, a za hodinu to bylo našlapané, tak bylo 10-12 tisíc, takže... 80. 90. leta jsem chodil do školy, takže pro mě opravdu existoval jen ten fotbal. To jsem ten datum měl v kalendáři týden 14 dní dopředu, červeně, věděl jsem, že to prostě bude něco, děje se co děje, prostě jde se na fotbal. A na druhou stranu, kdyby v 80. 90. byl internet, tak nejsem si jistý, jestli bych chodil taky tak. Jo, berte to tak, že v té době opravdu byl jenom ten sport. A pokud jste se neuplatnil nějak jako aktivní hráč, tak vám to zůstalo jako divák. Andrův stadion v Olomouci byl slavnostně otevřen už v roce 1940, původně pro 20 000 lidí. Z jaké tribuny je nejlepší výhled dneska? Poslechněte si to ve stadionech. Stadiony. Poznejte domovy českých fotbalových klubů. Stadiony. Stadiony s Martinem Minhou.